rychle k úplnému štěstí, takže metoda Ruš je unikátní v tom, že člověk, když se ji naučí, tak se může vyřešit jakýkoliv problém sám. Vlastně my jsme si vytvořili ty problémy sami za sebe, pak je žijeme a metoda Ruš učí, jak je najít v sobě ty negace a jak si je pak zpracovat. A to zpracování je takovým způsobem, jako když umíte talíř, úplně je čistý. I psychologové a lékaři žasnou, jak svými způsoby, které se učili leta, nebyli schopní se zbavit těch problémů a tady to mají za chvíli pryč. Jsou z toho úplně wow. Já jsem si zpracovala moje slavné topení v bazénu, kdy jsem vlastně udělala v malém bazénu 3 tempy, oni mě hodili do velkého bazénu a já jsem udělala ty 3 tempa a po 4. tempu jsem se prostě začala topit a všichni děti na mě koukali, všichni se mi smáli. Prožila jsem si to znova a je to všechno OK už. Tahle metoda je dobrá k odstranění různých strachů, úzkostí a obav, ať už jsou z čehokoliv a ať už jsou úplně malinký anebo velký. Měli jsme třeba krásný příklad, kdy si paní zpracovala strach z netopírů, byla úplně, se osypávala, i když jenom viděla obrázek netopíra. A tuto fobii si zpracovala, stejně tak fobie z hadů, ale i strach ze zkoušek nebo z nějakých testů, ze jednání soudního, pracovního. Tak tady ta metoda velmi rychle a lehce přináší výsledky, které člověk chce. Ja som momentálne si spracovávala sebavedomie. Môj zámer bol, aby som mala sebavedomie na 100%. Pre mňa úplne super zážitok a potom sa strašne veľa uvoľnilo a nastala obrovská úľava. Já jsem si tady řešila svůj život. Hodně se to vztahuje k mamce a k tatínkovi. Teďka absolvuju kurz R3 a přijde mi, že jsem ušla už jako velkou cestu sama k sobě a že žiju mnohem lepší život, než jsem žila před 3 rokama. Lidi si řeší problémy psychický, fyzický a mentální. A v tom je zahrnutý vlastně všechno. Takže cokoliv tě napadne, člověče, tak pokud z toho máš nepříjemný pocit, je to problém. Ten se dá dohledat, jak to souvisí s dětstvím, tam je totiž příčina, vyřeší se to, pak se ho zkontroluje, musí to být čistý, když ne, dohledá se, co zatím ještě vězí, až se to vyřeší všechno a když je ho čisté v dětství, tak se ho zkontroluje v současnosti, tam se to neřeší, protože to je jenom důsledek. A když je to čisté i v současnosti, tak se ještě dělá kontrola do budoucnosti a musí to být čisté i do té budoucnosti. A to je celý. Pochopila som, že môj život, ktorý som si myslela, že je najhorší na svete a že mám najhorších rodičov na svete, je pre mňa vlastne tým ideálnym šťastím a že čokoľvek sa mi v tom živote deje, tak má nejaký význam. Každá negatívna skúsenosť z minulosti, či už ma nechal otec môjho syna tehotnú pred svadbou, tak ma mala vlastne priviesť k tomu, aby som pochopila, prečo sa mi to deje a že sa naozaj dokážem oslobodiť od tých blokov, ktoré kvázi hrajú ten život za mňa. Základní kurzy metody Ruš jsou 3. Na tom prvním se učí právě, jak pracovat se svými vztahy. Na tom druhém se učí pracovat už s problémy, to znamená vyřešit si jakýkoliv problém. A na tom třetím se věnujeme hojnosti, intuici, práci, poslání, aby každý člověk si našel to, co jeho nejvíc těší, naplňuje a tomu, aby se v životě mohl věnovat. Já jsem řešila vlastně to, že nevím, co mám v životě dělat, že prostě jsem už zkoušela hodně věcí a pořád jsem se nemohla rozhodnout pro konkrétní věc, jestli chci být zubařka, nebo jestli chci mít čajovnu, nebo cokoliv. A
vlastně díky tomuhle jsem si uvědomila, že stačí jenom být a dělat to, co mě dělá šťastnou a to je to hlavní, takže vlastně můžu dělat cokoliv teďkom a budu v pohodě. Jsme teď na kurzu R3. Ráno je vždycky rozcvička, aby se ty lidi protáhli a rozproudili. Pak je meditace, která je vždycky věcná, konkrétní, účelná. Následuje většinou teorie, kde se dozvídají další způsoby, jak pokračovat. No a odpoledne už pracují ve dvojicích většinou. Jeden vede druhého a tím se učí velmi efektivně pomoct tomu druhému zpracovat ty jeho problémy a potom se vymění čas a ten druhý dělá zase s tím prvním totéž. Večer si děláme po večeři kolečko, jak to jde, jak to nejde a třeba včera večer jsem jim nabídl, že kdo chce, tak si může sednout na židli proti mně a pomáhal jsem každému osobně vytáhat jejich negace, které třeba nemohli sami najít. Má to všechno jednu velikou podmínku, ten člověk se proto musí rozhodnout sám za sebe. Ten koncept, jak postupovat, je jasně daný a když ho člověk dodržuje, tak mu to funguje, i když tomu nevěří. Takže to funguje i malinkým dětem, i starým lidem, kteří vůbec nevědí, proč dělají to, co dělají. Stejně se uzdravějí, vyřeší si ten problém, jenom je potřeba vědět, jak na to. Já jsem nepřijal s konkrétním tématem, ale jedna z věcí, která mě provázela většinu života, tak bylo dosahování výsledků a nějaká sebehodnota. A paradoxně většina lidí to do mě neřekne, protože mám úspěšný podnikání a jsem v hodně oblastech úspěšný. Faktem je, že to byla jednak moje hnací síla a jednak i taková slabina. A to, co jsem si tady rozkryl, je vlastně období základní školy, kdy jsem patřil mezi nejlepší sportovce u nás na škole. Akorát pokaždé, když byl nějaký závod nebo nějaká olympiáda, tak tam naši nebyli. A ten program, který jsem si objevil, vlastně byl, že chci, aby to viděli. Jo, a tady vidíte vlastně tu motivaci, jak pak může fungovat, že jenom chcete, aby ostatní viděli, že jste dobří, protože vlastně pořád máte někde uvnitř to, že to nestačí, protože to pořád nevidí. Samozřejmě s tím přišly nějaký slzy a ono to může působit jako klišé, ale když se fakt vžijete do toho malého kluka, kterému ze všeho nejvíc v tu chvíli záleží na tom, aby ho rodiče viděli, že mu to jde, tak je to síla. Skutečně naše problémy vznikly v dětství a my tam nejen dojdeme zcela věcně a logicky, jasným postupem, ale hned si to tam ten klient nebo účastník kurzu vyřeší tak, že to znovu prožije a tím se toho naprosto zbaví a ten výsledek je trvalý. Už se to nikdy nevrátí. Já jsem zjistila, že prapůvod toho, že si občas nevěřím nebo že si sebou nejsem jistá, tkvěl v tom, že jsem kdysi v mateřské školce, kde byl maškarní bál, šla za kašpárka, když všichni ostatní byli princezny. A já jsem chtěla být za princeznu a nebyla jsem. A maminka mě dala tenhle kostým. A já jsem jí to jako, nerozuměla jsem tomu jako dítě. A v podstatě jsem si našla tenhle program teď, kdy si sebou nejsem jistá, nebo jsem si nepřipadala krásná a pramenilo to z té doby. Přitom je to taková hloupost a teď už se tomu zasměju, ale když si to člověk vyřeší, tak se pak může prostě radovat a být sám sebou, protože
Jsem krásná. Teď jsem se viděla v zrcadle. Jsem krásná, mám sebevědomí na 100%. Jestli chcete na sobě něco změnit a změnit váš život k lepšímu, tak určitě přijďte. Má cenu na sobě pracovat. A doufám, že budete nebo už jste šťastní. Metoda Rouge je šetrná v tom, že každý klient řídí sám to, kolik toho chce vyřešit v dané chvíli. Kolik toho pustí, anebo do čeho se pustí. Lidi někdy mají strach z toho, že se jim někdo bude hrabat v podvědomí. Tak s metodou Rouge to tak opravdu není. Není to hypnóza, ten člověk celou dobu ví, co se s ním děje a odpovídá vlastně na otázky toho terapeuta. Je to formou běžného rozhovoru. S Roužkou jsem se setkal před 2 roky, když vlastně jsem řešil zdravotní problém s očima. Tam šlo o to, že já jsem vlastně po nějakým incidentu přestal vidět obrazovky, monitory, prostě nebyl jsem schopný na to zaostřit. Vzhledem k tomu i k mý pracovní povaze, kdy vlastně 8 hodin denně jsem seděl u počítače, tak to nebylo úplně jednoduchý, takže jsem hledal nějaký způsob, jak se toho problému zbavit. No, tak jsem šel logicky k očaři, který mi nepomohl, takže jsem hledal nějaký způsob, který by fungoval i teda na ten můj problém, který vlastně ani neměl jako nějaký název, nebo do dneška nevím, jestli se to třeba nějak jmenuje. No a ta Roužka mi právě v tomhle tam pomohla, takže na druhém kurzu metody Rouge tak se učí, jak si vyřešit jakýkoliv zdravotní problém a tam já jsem to vyřešil a dneska jsem vlastně na 3. kurzu a ten už si tak spíš užívám, no, takže bez zdravotního problému. Moje jméno je Sarah Dodonová, jsem členka baletního souboru v Národním divadle v Brně. Ať se vám v životě stane cokoliv špatného, tak s Roužkou pochopíte, proč se vám to stalo, vyčistíte to, vyřešíte to a už se vám to nebude dát dít. A vlastně můžete potom pokračovat, žijete si mnohem lehčeji, můžete si spoustu věcí mnohem víc užít a užít si celkově života.